Sponzorem tohoto videa je Sport Centrum Koloseum. Ahoj všem, zdraví vás Veronika, je tu další díl Véčko TV. Holky se běžně natáčí, jak se líčí, češou, nakupujou, což je naprosto v pořádku. I já mám ráda takový témata. Ale rozhodla jsem se jít proti proudu a být prostě different. A tak v mém občasníku, zvaném Veroniky Paniky, jsem se rozhodla vystoupit z mé komfortní zóny a překonávat mé hranice strachu. A vůbec nevím, jak to dopadne, ani do čeho jdu, protože mám samozřejmě strach ze spoustu věcí, ale myslím si, že to bude stát určitě za to, tak se rozhodně dívejte. První díl Veroniky Paniky je zdolání horolezecký stěny za mnou. Tak co, vylezu až nahoru anebo spadnu? Pochopitelně nemůžu lézt v balerínkách. A tak si jdu počít adekvátní vybavení. Tak lezačky a horolezecký sedák nám zapůjčilo Sport Centrum Koloseum, takže velmi děkujeme. No a my jdeme na stěnu. Tak už jsem ve Škoda Parku v Plzni a mám srdce s mým kamarádem Honzou Rajzem, což je zkušený lezec, ale taky skvělý fotograf. Ahoj. Ahoj Veru. Čau. Tak jdem na to. No, tak jdem na to, no, co mi zbývá. Jako mně se to zdá, že to je výška, už když to je na tom prvním stupínku, no. Takže tou základní výbavou toho lesce je... No tak teď už se jenom oblíct a můžeme jít na to. Tak to zatím dobrý, veď? To je v pohodě. Není to třeba proti celulitidě, zda? Bohužel. Tak, už mám i svůj pytlíček. A Honzo, počítám, že tam se strkají ruce, aby mi to neklouzalo. A když mám nechty, tak to znamená, že třeba bych o ně mohla přijít. Je to tak. Takže se zkoušíš na manikuru. To bude mít tvoje nektařka radost. To dobrý snad, jo, no, uvidíme, no, kdo se tady bude válet první. Já jsem teď ještě v pohodě. Jako, ale až polezu já. Teď už začínám trochu chytat paniku. On za tam vylez jako nic, že jo, ale já to teda tak hladce nevidím. No, už je mi trošku zlé. Cože jsem nějak v obědu? Možná, že to i uvidíte. Au! Tě štípnul. Veronik je panika. Je dobrý, že se mi líbí. No, mě už tolik ne, ale... Takže, Veru, jsi navázaná, osmičkový úzel, zajištěný, sedák dotažený, brembák na hlavě, musí proběhnout vzájemná kontrola, hemozáznou přesku a dobírat je už taky můžu. Na tobě. Nejde to, že bys mě třeba jenom jako nějak vytáhl po tom provaze nahoru. Abych nemusela lézt. Upaluj. Upaluj. Sakrát, a to se to nevyvleču. To je strašný, pane bože. Já stejně mám čeho chytit. Už teď jdeme špatně. Pane bože. No, tak máme aspoň záběr. Všechny.
No ale jo, je to tam, Veroniky, paniky. Zvládla jsem to, fakt mám radost, jako. Je to super, určitě doporučuji zkusit každému, ale je pravda, že prostě tam jsou takové situace, kdy si člověk řekne, teď nevím jak dál prostě, A musí se s tím nějak vyrovnat a je to asi jako v běžném životě, no, se vším. Takže super, díky. Není to pro každýho.